jesteś tu kurczak. No to tak ci kurwa. Bo ta Kaja już tam jest wyciśnieni, pewnie. Na to, na granolki, na piknik granolki. Amfičko, pak granolky. Te prase picio, tak. Poszli, ja? Nadrželi Vojta. Víťo. Ne, jakože se máš napít, ne, že to máš dát Vojtovi, vole. Ne, tu. To není burčák, už bylo. Na to fakt není burčák, je to. Tak o hostovku to koupí lepší pití než takový možný. Za stovku ti to nechám doma ve sklepě. Který to je ten, co někdo říkal? Za, Takové víno. Chodíš jako Vojtěcha točí, vole, jeho keci nebo co? Jako to mě nastraží. Vojta, už budeš na YouTube. To už tam jsem. Já už Na Stodolní, jak jsem spadl ze schodu, tak tam jsem. Jo? Počkej, mi ten. Stodolní. To dolní Poláček. Ne. Stodolní to si, jak si to pošle, to